Na škole Monster High se objevily úplně nové příšerky a jak příšerně všechny dostanou, ti nyní ukážou i panenky Twyla, Gigi, Katy a vtipálek Invisibily. Teda než zase zmizí. Vítej v partě, kde být normální je tak out. Na Monster High, kde jsou všichni tak příšerně cool. Přibyr je do party a rozšiř svou sbírku. Více také na monsterhigh.cz.